Love by to poslal. A ten Obi. Dajíš si pusu. Ježiš, jste trápný. Kdo se představí na 8. gala večeru Clash of the Stars? Jakub, Mohamed, Ali. Jakub mezi vás, Jakov, to je fajn, to je fajn, to je fajn. Vítáme tě tu mezi náma. Máš na programu výzvu, kterou by si tu rád řekl. Ale to není výzva, to je dluh. Ale ten dluh se jmenuje, že před 13 lety tady lítal nějaký kluk, jmenoval se Patrik Vrbovský a mlátil tady český rapér. Ne, ne. Já mu řekl, pojď do toho, on se posral. Když někdo bude chtít, na vlastní oči o tom udělej pořad. To nemůže jít s ním. Patriku, tyhle Vrbovský, pojď do toho. Ty si jedeš podobný model, jako tady jedou kluci z Clash of the Stars. A já tady jsem, vlastně přijel si do Čech, všichni tě zbyli jako psa, ty vole. A když tě mlátili, tak já neměl dobrý pocit. Já měl pocit, jako když moji holku vzal na rande někdo jiný, ty vole. Teď tě vlastně žádám o jednu věc. To ti hrabe. Mně dneska v tom mým listu chybí jedna jediná věc. Rozdat si to s tebou. Nedávno tě vykradli. Ano. Podobný šperky, co nosíš, tak má vedle nás sousedka paní Mižigarová. A já ti tady nabízím jednu věc. Pojď do toho, buď chlap. Kamo, ty jsi starý už. TikToker, kokaino. Kto? Joj, gapa vole, vitamínek. Hello, hello, jsem tu čerstvý a novej, ale mám takový menší problém. S jedním frajerem. Králi montáže, jestli mě slyšíš. Tak já tě vyzývám, já jsem veterán, já ti nařežu. A malý moment, takový překvápko pro vás. Tady vidíme další kérku Clash of the Stars, kokain Lukáš. Krásná. Kdo je král montáže? Teď už pojďme dva první bojovníky, kteří se představí na nejbližším gala večeru, a to v Ostravě. Měl celkově u nás 3 zápasy, všechny bohužel pro něj prohrál. Je to veterán Clash of the Stars, legenda bojových sportů v Česku, a je to Pojem Huhu. On tam něco dal? Jan Rybka. Prečo vyzerá jak frýskút? Nová tvář, nováček v řadách Clash of the Stars. Kontroverzní český influencer. Takže zase a chlap. Je to Standa Lukáš. Ježin, jaže Standa Show, ty kokos. Co mám normálně hard attack. Novby. Ne! Dva, že se nepotřebuje. Je z ruksakou, jde IRL. Honzi Michálek. No, vyzerá jako Tari, kámo, už mi je nesympatický. Teď si na pódium pozvu hned 2 bojovníky. Okay. Oba dva už znáte, oba dva se už na gala večerech Clashe představili. Okay. Oba dva se utkají s Honzi Michálkem, Bukis a Patrik Corleone. Kdo? Corleone? Dobře, jdeme na to, jak bude vypadat zápas mezi Honzi Michálkem a Bukisem společně s Patrikem Corleone. Prečo tak? Jedná se o zápas 2-1. Okay. Tento formát jsme už na Clashi viděli. Ano. Tento duel se ale bude jmenovat, nebo uskuteční se podle pravidel takzvaně tak tým. To znamená, že se jsou dva ve dvojici, ale bojovat bude s Michálkem, s Honzím vždy pouze jeden z této dvojice. Okay. Budou se moci navzájem střídat, a to plásnutím můžou se prohodit. Patrik musí být v rohu, ve svém rohu. Zároveň tento zápas nemá časový limit. Okay. Takže se budou kluci prát, dokud nepadnou oba dva z této dvojice, nebo dokud nepadne Honzi Michálek. Okay. Řekni nám, jak ta myšlenka vznikla? Ty jsi od nás chtěl speciální zápas, máš ho tady, jak se na ní těšíš a hlavně, jak se na ní připravuješ? Těším se docela dost a nevím, co od toho čekat, protože já za sebou mám 2 zápasy, ale byl jsem v nich dohromady asi tak 2 minuty max. A vím, že když je neukončím brzo, tak jsem v prdeli, protože nikdy jsem neměl celý zápas nebo nějaký dlouhý kola. Bude to hodně o kondici, protože jak jsem zmínil, ten zápas je no time limit. Budou se na tobě střídat, teoreticky si můžu odpočinout, ty naopak ten čas na odpočinek nemáš. Zeptám se, jestli nám prozradíš, bude třeba plán ukončit to prvního co nejdřív, aby tam vlastně k tomu střídání ani nedošlo? No tak určitě, že jo. Když ho neukončí, tak jsem prdeli. Takže máme i lokty a kolena, to si myslím, že hraje pro mě, jakože mám větší šance ukončit, takže uvidíme. Patriku, Buky, velká výzva je pro vás, protože Honzi je dobrý fighter, řekl bych jeden z nejtalentovanějších, kteří se v Clashi zatím objevili. Jak se na tento zápas těšíte a jak probíhá příprava? Takže jak se těšíme na tenhle zápas, já budu mluvit za sebe.
jasně, já asi vnímám tu roli favorita, ve které je Honza, ale myslím si, že jako zase není takovej soupeř, aby jsme prostě předpokládali, že prostě nás automaticky musí ukončit. Budeme na něho dva, sice po jednom, budeme se snažit to prostě nějak zvládnout. Viděl jsem na sítích, že jste spolu dávali před asi půl rokem společný nějaký content s Patriku a ty Honzy. Myslím, že jste se dokonce i prezentovali, jako že jste kamarádi, tak proč kamarádi spolu... Nebyli, ale dával jsem, jako aha, na trénink jsme šli, no a pak trošku trable v penězích, jakože měl zaplatit něco a nezaplatil, víš, takže... Jako já to tady nechci úplně roztohovat tak, jak to mělo být, ale já nebudu platit za něco, když prostě nemám za co. No, co si myslel, že přijdu a vylepím někam čo půl mega? Za co to mám platit, když není za co? Mě tady půl mega čo nepřekvapí, nebo tak? Honzi, drž, nebudeš mít zlomenej nos, bude ještě víc. Wow! Na Honzio budem připravený. Využiju to, že už vlastně jsme byli dva na jedno, že už vím, do čeho trošku jdu. Budu na to víc připravený, než jsem byl předtím. Ještě mě zajímá, jestli máte už dohodnuté, kdo půjde jako první z vaší dvojice bojovat. Přiznám se, že ještě ne. To jsme jako ještě neřešili. No, my jaký opalený. Co tam robí prostě? Posuneme se dál. Novby a Standa Lukáš. On zapržel na levou rukou. 5 kilo, já dlužím za taxíka, já vám nepřinesu. Vítáme Martina Kociana, známou tvář skupiny Lunatic. Hej, já tě znám. Jsi moje máma, moje máma. Petr Žuteru, já mám ráda včera. Martin se nám odtajnil trošku dřív, než měl, ale to nevadí. Standa Lukáš, takový jako jeden z největších fanoušků influencerů, hned po Klukovi s kamením, který má album asi s 10 000 fotkama, tak ty jsi taky velmi velký fanoušek influencerů a velmi velký fanoušek Clash of the Stars. Jsem i členem vlastně Datel Crew. Chudák, on kokce. Velmi známá tvář ze sociální platformy Twitch, kde se vysílá živě, tuším možná jeden z nejsledovanějších na té platformě. No, na Twitchi asi ne, ale jo, jak samozřejmě zdravím všechny, fanoušky i nefanoušky. Ne, hlavně za svou kariéru, jakou ty máš vůbec zkušenost s bojovými sporty a už jsi byl třeba na nějakém tréninku. Takže na tréninku jsem už byl, trénoval jsem vlastně měsíc, teď jsem si dal pauzu další měsíc, protože pracuju normálně. OK. Ale teď zase najedu, doufám, že to člověka naproti rozsekám, no. On šel do roboty. No, Stando, co na to říkáš, na tato silná slova? Moc si věří a uvidíme v zápase. Jako já jsem připravený. Žil jsem celý půl rok, trenér peněz mě moc nešetřil a zkusil ho vyřídit co nejrychleji, no, soupeře. Viděl jsem na YouTube Street Fight v Ostravě, že jsi měl. O co tehdy šlo? To byl zápas s Tomášem Kučou. Šlo tenkrát o to, že psal mým blízkým kamarádkám i ten nejlepší, se kterou jsem chodil do školky. Má je pozval na rande, tak jsme uspořádali i Street Fight, ale nebyl jediný. Pár měsíců potom... Nebyl to jediný Street Fight, takže jsi takový Street Fighter, už máš zkušenosti ze streetu. No, a teď tohle je jakoby... Stando, prosím tě, však ti vyhrotil 40-letý týpek a postal ses a utekl si. No, to jsem neutek, na to lidi poukazujou furt. To jsem spíš chránil jeho a tenkrát v roce jsem měl drahý mobil, přes 25 000 stál a on mě potom napadl znovu, jo. A potom, jak jsem dal mobil z ruky, tak se bál, že tam hodím na silnici pod auto. Musel mě uklidnit, protože jak mě připlo, já jsem rudě. Ten Boris ti říkal, že tě utopí a ty si radši utekl. Ne, utekl jsem, normálně jsem odešel. Stando, co říkáš na svého soupeře Novbyho, protože Novby je známý, na Twitchi měl spoustu kaus. Novby se netají tím, že má rád alkohol. Novby to poslal. A viděl jsi nějaký jeho kauzy, co na to říkáš? Bylo to za mě nechutný, viděl jsem jednu jeho kauzu. Ty říkáš, co je nechutný, když strkáš pedo do housky? A bylo to za mě nechutný, no. Ty odpouštíš z radiátoru vodu, aby si spláchal hajzl, chápeš? Zase se na mě tě neslyšel, ale rozumím, že jsem hajzl. Slyšel jsi správně, ty odpouštíš... Hej, Novby, ty chceš rovnou do postele, tak to si víc píči než on. Ano, souhlasím. Honzo, jak se na zápas proti Huhovi těšíš a jak bys ho srovnal s tvým minulým soupeřem, Huha? Hele, těším se hodně, protože tomu koštěti tamhle v zelený čepici udělám 4-0 pro do píči. A ten Obi. Jeden vyzerá jak Friskud a druhý je Huhu. To čo po něm hodil Cerusky, ale...
A má pěkné brůško. Skoro jsou kameramana, čo ti hrabi. To je taky friskut XXL. Tady nám na zemi leží sušené ryby. Je ryby na něho dal. Ty se spustil do akce rovno, ani bys cokoliv budeš mě hulit! Amo, ty si utek někde, ty vole, úplně nějaký zoologický zahrady, ne? Pavianů, ty vole. Hovorí tam někdo bez nějaké rečové vady, prosím. Jak jde příprava? Tak na zápas se těším, příprava je těžká, teďka už na to opravdu neseru. Hej, víš čeho se bojím u tebe, že se jmeneš Procházka jenom. Ale spojovat s Jirkou tě nebudu. Keď musíš prehrát 4x, aby si začal cvičit. Teďka na tomhle toho kreténa, který teďka je tam úplně zarychanek idiot. Když streamuje, tak běhá na pásu, jak trubka. Čože běhá na pásu, RS běhá na pásu, to čo je za sračku? Měli tři chlapy, viděl jsi to? Viděl jsi to, tam budeme sami. Nebudu tě poslouchat. Nebudu. Kamu, čo jim je? Ty budeš mrtvej za 5 sekund. Ale to jsi říkal ty, nebo říkáš ty. Já ti to neberu, přeju ti to, ale nestane se tak. Kudě, oni mají každý rečovou vadu. Posuneme se k dnešním prvním stairdownům. A jako první si na stairdown jejich první úvodní pozveme Huha a Honzu Rybku. Já je Rybka, preto hodil tu Rybku, já už si ho pamätám. Ale veď, já jsem fandil tomu Rybkovi, ty kokosto, čo sa mu stalo? Ale no tak, čo ste deti? Ve tomu Rybku mi som tak fandil. Pozri, čo je z neho. Friskut proste. Dáme ešte repete. No tak urobte normálny stairdown, čo máte 2 roky. Ježi, dobre, tak nič no. Tak nebude žiaden. Dáme si tady stairdown k druhému zápasu mezi Standou Lukešem a Novbym. No tak chalani, aspoň vy buďte normálni, nebuďte blbí. Čak, ale ten Standa je hrozne vysoký oproti Novbymu, nie? Normálny chalani, no tak, prosím. No. Ježiš. Na fotky. Třetí zápas mezi Honzím Michálkem, který se postaví rovnou proti dvěma bojovníkům. Okay. A těmi budou Bukis a Patrick Corleone, takzvaný tech team. Který z nich je Corleone? Ten bradatý? No tak aspoň vy, prosím, prosím. To druhého nebude vidět. Ten mi je nesympatický. Kámo, tam se čudí. Tak my už děkujeme všem z vás, borci, můžete jít všichni z pódia. Děkujeme Patrikovi, Bukisovi, Honzimu a v neposlední řadě i Honzovi Rybkovi, což je, jak se zdá, hlavní hvězda téhle sestavy. Otevřeme si druhou sestavu našich bojovníků, kterou otevře příchod nového člena Clash of the Stars. Okay. Je to člověk, který miluje hřbitovy a říká si Undertaker. OK. A jeho soupeřem, kandidát na slovenského prezidenta a největší kobra na kobra. Slovensku, Peter Kobra! Čo ti hráme? Je späť, kámo. Toto bude fajn, na to sa teším. Čo ti hráme? Champ is back. Lesi, jak to nedává. Nice, toto bude dobrý fight. Nástup pana prezidenta ve stylu zápas, na který se těší podle mě už celá Ostrava a otevře ho příchod prvního z nich, Jirka Juřička. Nepoznám. Undertaker vyzerá dobré, ale ten má svek. A jeho soupeř Samir. Další známá tvář Tomáš Podhorný. Soupeř Dan Bayer. Bayer, nice. Zápas mezi Danem Bayerem a Tomášem Podhorným. Na to sa teším, to bude pekný fight. Se uskuteční podle pravidel boxu, avšak v malých MMA rukavicích. V bojových sportech jsem pokračoval samozřejmě. Ano, trénoval jsem na frajerky, ano. Rozhodně teď do toho dávám mnohem víc, než do přípravy, kterou jsem měl proti Alexovi. Trénoval jsem. Už vím, co mě čeká. No, víš, no. Myslím si, že to bude divoká přestřelka. Vítězí prostě preciznost a přesnost, na kterou pracuju se svým trenérem. Teďka je to souboj generací. Jak se na tento zápas těšíš a co říkáš na ta pravidla? Box v malých rukavicích. To je sympaťák, tento chalan. Tady to si nemůžu nechat ujít. Mladý se posral kopat, takže jsme skončili někde v pravidlech boxu, což mi sedí vlastně. Dá se předpokládat, že na tento zápas bude upřena poměrně velká pozornost. Mimo jiné i kvůli tvého soupeře, Dana,
protože kolem něho bylo v posledních týdnech dost rušno. Sledoval jsi jeho kauzu de facto? Nesleduju úplně 19-leté kluky, moc na to nejsem. Každopádně samozřejmě se ke mně něco dostalo, ale zase jsem zastáncem toho, že osobní věci by se neměly prát veřejně, takže... On záleží. Myslím, že mu ostravský gala večer prospěje. Zatím je takový moc hedvábně hebký, takový skrepy koko. No jako hej, no. Pojďme se posunout k další ostravské tváři. To je Jirka Juřička, který tu má fanklub. Pár zápasů v MMA už za sebou máš. Příprava jde skvěle, připravuju se od ledna. Od ledna jsem nebyl ani jednou večírku, ani na jedné party. To je pro mě to nejdůležitější, prostě vydržet. Ani já jsem nebyl. Takže věřím, že budu ready a že splasknu tu rádoby pozu fightera, kterou si Samir buduje, protože vím, že fighter není a všem to v Ostravě ukážu. Ježin, to je zas, čo za smrťáka. Kdo jsi? Nepotřebujete znát moji identitu. To je žralok. Tak máme tu dalšího hosta na pódiu, tak jestli se nám představíš. To je žralok. Vzhledem k tomu, že plním prohranou sázku, přišel jsem ke svému padavanovi a bude tě provázet mocná síla. Stane se z tebe velký Sith. Odteď budeš znám jako Darth Samir. Cítím strach tvého soupeře. Prostě padavan a přišel jako Sith, kámo, ten je v ryti a neviděl Star Wars. Nechápe ničemu vůbec. Slova mu utěkají. A kde je Carlos? Jsi si myslel, že to je na tebe, viď? Se tohoto světelného meče. Ne, dělám si srandu. Sásky plním, slovo držím, výplatu dostaneš. Žraloku, my ti moc děkujeme, opět velmi kreativní výstup. Já jsem taky fanoušek Star Wars, ale když už teda chtěl být věrnej, tak mohl být radši třeba Jar Jar Binks, jo, než Darth Vader. True. A má pravdu tu hlášku, kterou jsem řekl Palpatine, a ne Vader, jo, tak aby si to potom ještě někdo nespojil. To si mohl na to upozornit, když jsi tak chytrý. Tenhle spor mezi Žralokem a Carlosem Bendou se táhne už dlouho. Benda, jasné. Zpráva už probíhá už docela dlouho, těším se na to. Byl jsem tlustá svině, 109 kilo, hubnu na 7,7. Do čeho vlastně jste mě vy s Tomášem přinutili? 109 je svině tlustá. Připravuju se v Karlových Varech. Tam je pěkně. Přeju Jirkovi, aby do toho toto zápasu nastoupil. Toto je za týpka, odkud jsem vzal. Aby nechytl nějakou pohlavní nemoc, protože mrdá moc kurv. A sobě to taky přeju, abych nastoupil a hlavně, aby jsme byli oba zdraví a udělali bychom nejlepší zápas na kartě, okay. Což si myslím, že uděláme. To je pěkné zase, ale. A kdo tomu nevěří, tak ať mi vyvolí čupáka. To je pěkné. Cobra a Undertaker. Undertaker. Jsem Jiří Wagner versus Undertaker. A proč Undertaker? Protože jsem dělal pohřebáka. Chtěl bych říct, že pro mě je to životní zápas. Jsem strašně moc rád za tu organizaci, že mi dala tu možnost splnit si svůj sen celoživotní. Vždycky jsem chtěl zápasy, chtěl jsem dokázat, že jsem chlap, tvrdě trénu, klepe se mi hlas, klepu se celý vnitřně. Nejsem dobrý řečník před tolika lidma, ale snažím se nějakým způsobem to dát. Měli jsme takovou jednu šarvátku v Holešovicích, vlastně tam to úplně začalo. Vlastně s právama, že jsem ho chtěl rád jako vyzvat před rokem a nějak k tomu nějak nedošlo. A slíbil mi, když vyhraje z Huhu, takže do toho zápasu, že mě vyzve. Což udělal, za tomu děkuju, že mě vyzval. Okay. Já vás zdravím, diváci, je to čistá fanta. Hodně se na to těším, uvidíme, co Undertaker dokáže. Jo, doufám, že to bude vymakaný zápas, ještě diváci přijdu na svý a uvidíme ty stávky, kdy budou diváci na mě sázet hodně peněz, kdy na mě vyděláte. Hodně si tě cením, Jiří Wagner, Undertaker, nemám proti tebe nic, len čestný zápas a uvidíme, kdo z koho lepší. Okay. Vyhraje. No, pekne to povedal. Jak jsi strávil tento víkend před tiskovkou? Přijel jsem do Prahy včera, natáčel jsem videoklipy. Jak jste viděli, spadl jsem na smeták. Už to vidělo asi 150 tisíc diváků. Ten mikrofon dá prtu. Byl jsem na priváte, ale byl jsem hodně napitej. Ani jsem si to pořádně neužil. Pak jsem byl karaoke baru, kde jsem si zaspíval Shallow a Coco Jumbo. Pobavil sám, to je zlaté. Posuneme se na dnešní druhé stardowny. Ty to by mali byť v pohode, ty po sebe nič neházali. To sa mi páči, že proste ak to ide od toho najväčšej spodiny k tým legendám, ale ak to povedať, tak sú pokojnejší a pokojnejší tí ľudia. Kámo, to je Van Helsing, čo ti hrabe? Kobra je vyšší. To je jak vysoký ten Kobra. On to nepochopil, ten Undertaker, chudák. Nezvykle klidný stare down, na který úplně nejsme v podání Kobry zvyklí, takže přátelé, To je trápné, že mu nepodal tu ruku.
Ježin. Ale pekne, ak schudol zo 109 kg na 77, tak to je borec. Všetci idú na Juričku, ty kokos, to fakt? Že ten Samir je nejaký frajer? Počkaj, to majú naopak, nie? Ten Samir je vpravo. Poslední zápas z této sestavy, ke kterému si dáme stare down, bude mezi Tomášem Podhorným a Danem Bayerem. Chalani, no tak, vyprosím. Ó, nice, pekne, ruky za chrbát, Ježin, konečne aspoň niekto. Dajú si pusu. To spravili nejaký MMA, alebo niečo spravili, nie? Že si dali pusu. Jdeme si pozvat další showmeny a další zápasníky. A showmenky? To Radek! Carlos Benda! Oh, okej. Okay. Tadeáš, Gangsta Boy, Veselý! Jo, možno uvidíme už aj nejaký fight. Všetko z vreciek von. Tadeáš sa šiel vyspať na Clash of the Stars 7. Jedná sa o odložený zápas z posledního gala večera, kdy Tadeáš nenastoupil kvôli toho, že ho dvojice fanoušků během nástupu do zápasu napadla. Chápem. YouTuber Fajne! No pome, to vám už musí výjsť, ale... Jirka Charizan! A jeho soupeř Nathan! Prečo vyzerá jak Ben Kristoval? Natane, vítam tě zpátky. Nazar. Byla to doba, než se nám povedlo ten zápas dohodnout. Než jsem si naštudoval, zájemný zápasník, myslím, že to bude zápas dobrý, kvalitný. Myslím, že predvedem obidva kvalitné výkony. Takže já se velmi těším, příprava je fajn, berem to na také té profi úrovni, dá se povedať, se snažím, takže na ten zápas se velmi těším. No, nice, pekne hovorí. Víme o tobě, že trénuješ opravdu se špičkovými bojovníky ze Slovenska, okay. Ve Spartakusu v Trnavě. Jirko, zdravím tě. Takže se 8 měsíců připravuju. Myslím si, že jsem jakoby připravený dobře. Byl jsem v Tajsku na měsíc, stal jsem mi tam vlastně úraz, padl jsem na skutru, takže vlastně měl jsem rozseklý loket. Joj. Takže teďka mám pauzu vlastně už 3 týdny, ale od příštího týdne začínám vlastně zase přípravu, takže, okay. Takže já jsem nice. Jako technicky si myslím, že jak v wrestlingu, v grapplingu, tak si myslím, že jsem připravený a i v postoji, takže v pohodě. Nice. Já se obrátím Fajne. Čeká tě de facto už třetí zápas v podstatě proti Tadeášovi, ten poslední nevyšel. Tadeáš, no. Jak jsem zmínil, napadli diváci během nástupu. Ty už jsi byl v zákulisí připravený nastoupit, nakonec ten zápas nebyl. Jo, no. Jaký komentář bys tomu dal ještě zpětně? Je to šílený, já už toho mám plný kecky, že to se. Hele, já nevím, jestli tam zakopnul nebo, ale nevím. Bůh ví, jak to bylo. Jak to bylo? Já jsem se dozvěděl, že jsi si to lidi jakoby objednal, ty vole. Ha! Jsi se posral. No jo, ty píčo, to si děláš. Nevím, říkáš to jako. Kdo ti tohle říkal? A víš co, já byl ready a... Prej opětal. Tak to jo, tak tohle mi přijde hodně vtipný, ty p***o. Mně to moc vtipně nepřijde, jako. To snad nemyslíš vážně. Tohle by mě zajímalo, kdo ti to říkal, že to... Ty vole, dost lidí to říká. Wow, tak to je masakr, tak já jsem si... Kluci něco říkali taky. Já jsem se těšil na to, až konečně dostaneš na p***u, ty vole, budu tady objednávat, vole, někdo, aby tě tam takhle lejsknul ze zadu, vole, a ty si tam spadnu, vole, jak, vole, a rašít, more. Příprava v plném proudu a jdem to rozsekat. By si se a nezranil, ty nezran. Vole, papírovej kluk, p***. Já jsem musel vzít zápas v Anglii, abych si zazápasil, ty vole, já vidím, že jsi takhle koštětem. Kdo byl v sanice, vole, minulej kleš, vole. Dobrý, ale to nebylo mojí vinou, ty k***a, ty jsi se ani o to nepostaral. Museli se postarat o to lidi, když jsi si objednal ty koště. Tady to je největší kec, největší s***čka, co jsem slyšel. Že lidi, kterých jsi si objednal, tak to je úlet. Benda je frajer, ty kokos, co ti hrábe, ten jich tam rozbije všeckých. Nakonec je to teda taxikár, který bude tvým soupeřem. V kleci. Já ho vůbec neznám, ale jsem mistr dedukce a když se na sociálních sítích jmenuje taxikář, tak počítám, že se bude živit jako zedník třeba. Nice. Vidně, pojď nahoru to říct. Proč? Pojď nahoru to říct. Hej, Karlosi, nemluv funguje. Pojď nahoru to říct, nestyď se. Jak ho ignoruje. Věnuješ se mně nebo tady divák, nebo divákům? Ono nepočuje. Pardon, kluci, je toho na mě moc, musíte postupně. Ale Karlosi, kdy si konečně vybereš normálního soupeře k sobě rovnýmu? To jako myslíš tebe, jo? Třeba. Já nevím, vy jste měli možnost vybrat fightery, vybrali se dva, pak jste se mezi sebou začali dohadovat a mě to prostě přestalo bavit. Ale to by do toho mohlo být úplný hovno, ty jsi to byla jasně daná věc, měl jsi jít s čávem s ocelových pěstí. Ano, a to byl jsem nevěděl. Jasná věc byla to, že jsem byl vybraný já, jak od kluků, tak celkově, bylo to domluvený. Tak proč jsi nešel? Proč jsi z toho vycouval? Z jakého důvodu? Protože ti to řekla tvoje žena? No tak mimo jiné, jo, ale jestli si myslíš, že se tě bojím, tak tomu není, já jsem prostě... Víš, to je nehorší, že si to nemyslím jenom já, kámo. On se mu naváža do ženy, to je trapak. Tady mistr, nevím, jak se jmenuješ. No, jasný, ty nevíš, jak se jmenuji, pojď. No, tak se urazil, co jsem o něm... Tak se urazil.
Hele, já to v rychlosti dořeknu. To bylo Tadeáš, že? Samozřejmě, že to bylo Tadeáš. Pustě, vole! Se kuričákovi pustě, vole. Jak je tam 10 už? Příkovia, pojď zpět. Mr. Pupár se na mě hrozně urazil, že jsem na sociálních sítích o něm řekl, že se chová namýšleně, arrogantně. To jsem řekl, to je pravda, nepoužil jsem prakticky žádný vulgarismus. Na to on prakticky každý den na TikToku. Benda je m***a, na ch***u mu doby a tak dále. To jsem řekl. No dobře, ano, jsem, tak. Já jsem o tobě, a teď to uznáváš, já jsem o něm řekl, že na mě, a teď se podívejte, jak se chová. Tadeáš Veselý je žalud, dělá kraviny, OK, ale podívejte se na něj, vždyť jste hovada, vole, nevychovaný, a ty se chováš jak degeš, a proč já bych se s tebou měl zahazovat? Ale nemyslí si, že jako já prostě budu, já budu kývat na to, když jakýkoliv čáve řekne, Bendo, pojď se mnou. Pěkně hovorí. Ale ke svýmu soupeři slibuje štípan. Já vím, že nejsi zedník, si tak si... Doufám, že si dáme pořádně do těla, že předvedeme pěkný zápas. Ten Benda je fakt jako frajer za mě. My požádáme taky o slovo tebe, ty ses ještě jedinej ke slovu nedostal, tak něco taky řekni, pojď. Něco řekni. Zedníka nedělám, Karlosi. To ses netrefil, tvůj odhad špatnej. Mě to taxikář asi zmátlo, omlouvám se. Já do toho jdu naplno. A zajímá mě jedna otázka, jestli máš radost z toho, že nejdeš proti Cigánovi. Že jdeš konečně proti Gádžovi. Tohle je otázka, která pěkně nadhazuje to, abych ze sebe udělal rasistu. Svým způsobem, ale abych odpověděl upřímně, ne, tak ano. Jsem rád, že teď nejdu s Cigánem. Rom. Nemám absolutně problém v budoucnu jít s Čáve, s Cigánem. Jasný, s kýmkoliv, jenom prostě už jsem chtěl ukázat, že oni si nebudou určovat, někteří jedinci. No, ale je to i na mě, já nejsem brambor, který si oni budou přehazovat. Proto seš tady ty, jdeme do války. Nice, pěkně. Máme lokty a kolena, tak se těš. OK, mají lokty a kolena, OK. Já se chci ještě zeptat, Tome, budeš tam mít lokty a kolena v té Anglii? Hele, lokty kolena nemám, ale... Co se dá tady? Hele, nevím ještě. Nevíš? Nevím, protože teď si nechci zajímat hlavu tím, aby přemýšlel tím, že mám s tebou lokty a kolena a v tom zápase je neměl trénovat. Počkej, tam nejde o to, tam jde o to, že budeš něco trénovat a pak to třeba omylem použiješ v zápase a kvůli tomu prohraju, víš co? Chápem, chápem. Ale řekneme si to na Before the Clash, buď to potvrdím, nebo to odmítnu. Ok, stare down, no pome, dosajde zas být tentokrát. Tyto jsou v pohodě, nie? Že Benda je úplně v pohodě, to je chill fryer, ty kokos. Ten má v hlave, ty kokos, ten dobře hovorí. Jsem Bendo. On nefajtí, pekne Benda nefajtí, kámo, Benda je frajer. Vlastně taxikár. Ah, toto nebude stare down. Tadeáš Veselý a fajné repeta odvety. Pojďme na to, borci. No pomenou. No tak, Tadeáš kopně. Dobre, tak fajn. Ježiš, jste trapný. No fajné, ty si trapak. Jsem dúfal, že budeš normálnější. Toto je fakt trapné. No a poslední stare down z této sestavy bude mezi Jirkou Charizanem a Natanem. Pekne. Já bych som dal pusu někomu, keby tam zo srandy, vieš, že musíš, vieš, to je hra za p***l. Pekne chalani, pekne, ooo. Když aspoň někdo tam je normálny, ty kokos. Ľavá ruka, čo Natan? Kde ľavá ruka? Tuhle sestavu nám otevře Vašek, Baba Jaga, Mikuláše. Okej. Okej. Je to trošku trápne, no. Z MMA ho vyhodili do prdele, tak išiel bojovať do Clashu. To mi príde trápne. Že radšej si najlepší v najhorších, ako byť najhorší v najlepších, chápeš? Všichni sú vždycky zvedaví, kdo bude Vaškovým soupeřem. Grznár. V prvním kole půjde o box, ve druhém kole o K1 a ve třetím kole o MMA se mu postaví Sandro. Kto? Netuším, kto to je. Nejvýraznější tvář kapely Lunetic. No jo. Martin Kocián! Počkej, to fakt je zpěvák z nějaké kapely a robí takéto věci. Chod si sadnout, můj, čo tu stojíš? Jediný holčičí zápas, který máme na kartě. Škoda. A je velmi pikantní z hlediska sportovního. No pome. Dle mého nejlepší zápas, který jsme kdy v Clash of the Stars měli. A otevře ho příchod známé ostravské střely. No Hanky Gelnárové! No, je tam. Kámo, konečně. Ona je hrozně vysoká. A její soupeřkou je Miss Problem Michaela Dostálová. Prečo sa nejaká žena volá Miss Problem?
Tak a pojďme si představit aktéry hlavního zápasu osmého turnaje Clash of the Stars. Pome. Jako první za námi přijde plzeňská legenda, kulturistická legenda, člověk, který už má jeden pás v Clash of the Stars ve váhové divizi do 93 kg a přichází si pro svůj druhý, není to nikdo jiný než Filip Grznár! Frajer, ten bude chybo chodit a vypínat lidi, ty kokos. Chce ti hravit? Pozvu si našeho prvního šampiona, který bude pás obhajovat v kategorii do 84 kg a je to nejznámější slovenský youtuber a influencer Tomáš Dynamo Kryža! Ajaj, to nemůže porazit Grznára. Kámo, ale Tomáš z Naked Bananas. Dynamo to dotiahol do top zápasu. Mám tady vzkaz pro tuhle tu kurvu, která, vole, mi slíbila zápas, vole, a dělá, vole, mrtvýho brouka. Tak je poslouchej a drž pitu, ty kuto. Jaj, na Mikuláška, aha. To je všetko? To byla výzva, alebo čo to bylo? Co se stalo? Já myslím, že to nemá vůbec smysl řešit. Jak by řekl Conor McGregor, who's the fucking dead guy? To by nikoho nezajímalo, chápeš? Malý tlustý kluk se chce rvát, ale v jiné organizaci. Nemám sebe menší problém, ale musí počkat v řadě jako každý druhý. Soupeřem Martina Kociana bude Snakes. Pomalu Snakesy, velmi oblíbená postava z Clashe, je velká škoda, že tady dneska nemůže s náma. Vysvětlí nám to jeho nejlepší kamarád Johnny, co se vlastně stalo. A to je trapný. Ahoj, ahoj. Snakes je teďkom nemocný, jak jsem říkal tady organizátorům. Teď bych se chtěl obrátit k Datlovi, na celém streamu říkal, že se ho bojím. Já jsem tady, přišel jsem se kouknout, očividně říkal, že mám z něho strach a taky věci, tak asi bych asi nepřišel. Já o ten zápas stojím, jsem tady, jenom okay. Datle chci vzkázat, ten zápas chci, jestli tady organizátoři Clashe tady mi to tady prostě nějak zařídí, aby to bylo v osmice, tak to okamžitě beru. Říkal si, že umíš počítat a věř mi, že ti to spočítám v kleci, dostaneš jak pes. Jo, aký joke, ty kokos. Mám zkusit Datlovi zavolat, jestli co na to řekne? Jak se Dynamo zasměl? Doufám, že Datla uslyšíme. Marku, slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se? Slyším tě. Tak, bojím se, že diváci tě úplně neslyší. Dám si to na ucho. Předpokládám, že to asi sleduješ, že jsi výzvu od Johnnyho viděl. Chceš se k ní nějak vyjádřit? Myslel jsem si, že tam nebude, tak jsem tam nechodil, takže frajer, že tam přišel, když tam nejsem, no, jako mohl mi to dát předem vědět a já bych tam byl. Ty jsi říkal, že bys to s ním rád nějakým způsobem aspoň face to face vyjasnil, vyřídil. Já se teda obrátím na produkci. Jsme schopni se s Datlem nějakým způsobem spojit, dát ho možná na nějakou letku a připojit ho? Zkusíme se s Markem spojit. Johnny, vydrž chvilku. Dobré, to máme podchytěné. Filip je tady dneska a bude v Ostravě v roli vyzývatele. Okay. Upne do nižší váhové kategorie, než do postavať zápasil a Tomáš bude ten pás obhajovat. Chybí nám tady teda ještě jeden pás, o který se bude bojovat. Táňo, poprosím naši hostesku a známou ring girl, aby nám donesla pás. Známou ring girl? Tady prosím před sebe, Kubo, pomož Táni to hezky tady položit. A začneme s debatou. Já jsem bohužel ještě nezačala s přípravou, protože od posledního zápasu jsem nějak neměla chuť trénovat. To je blbe. Hanka je ostravačka, tak si myslím, že uděláme pěkný zápas. Já se extrémně těším, protože budu zápasit na svém rodném městě. Nice. Bude tam hodně mojich kamarádů známých, takže to bude pecká okay. Atmosféra. Vím, že bude úplně úžasná. Ale dobrá karta. Co se týká dobrá přípravy, karta. Tak já jsem v přípravě 6-7 zápasů stojí jako za to. Od ledna, nebo já takhle trénuju pořád, takže neřekla bych tomu úplně, že příprava, prostě okay. Trénuju furt, jenom teďka dělám váhu. Tome, vítám tě zpátky u tvé první obhajoby svého šampionského pásu. No, nenecháte ma si užívat život, takže zase musím trénovat, čo mám robiť. Filip je určitě největší výzva zo všetkých, protože tomu ver. Je podle mě nejlepší z těchto mojich troch. Je to tak. Čo jsem zatiaľ sa s nimi bil, má najviac skúseností, najsilnejší zo všetkých, ale myslím, že nejaká taktika na neho bude. A teším sa veľmi. Teším sa možno najviac zatiaľ zo všetkých. Pekne, Dynamo. Poď, chlape. Filipe! 84 kg jsem měl naposledy. Asi mi bylo 20 nebo 19, takže už je to spoustu let. Není, u mě to není o dietě, protože já nemám žádný přebytečný tuk. Takže fakt schazuju svaly, schazuju to kardiem, takže o to bude mít lepší fízu. Čili mě to tak nějak, dá se říct, hraje do karet všechno. Filip, mějte ten mikrofon. A Martine, ty jsi poměrně neposedný. Vem si mikrofon.
Janka, abych vám Hanka chtěl říct, že jsem tady proto, abych si zlepšil fyzičku, nejsem žádný fighter, opustil jsem kamarády, kteří mi věřili, takže si jdu do té klece dát takový svý dluhy, protože jsem zradil svý tři kámoše a teď se za to stydím. Ale jde o to, že se nebojím dostat přes hůr férově. A teď vám nezaspívám málo, ale zarepuju písničku, která se jmenuje Rolling Like Rolling Stone. Chcete? Mámu, jo? Nepřines mě čáp, to už vím, jsem takovej, já jsem Schanova. Co to je? Bychom mohli a měli být ve spojení s Datlem. A máme ho už tady. Tak, výborně, Marku, slyšíme se? Je velký Datel. Chtěl tě pozdravit i tvůj bývalý soupeř, taky Tomáš. Ten tě zdraví. Těším se na náš zápas. Jaká je teda tvá odpověď? Výzva byla jasná, Čony ten zápas chce, co ty na to? Ne. Já už fakt nevím, co si o tom myslet, protože za mě Čony je totální chcíka, zasraná, která prostě jenom lže lidem, který ho sledují, který ho mají rádi. Nechápu, jak mu někdo může fandit, protože já tady dva měsíce confident, říkám, že ten zápas... Confident, nic jinýho, confident. Drž hubu, confident, nic... Hele, poslouchaj, ti co řeknu teďkom. Ty říkáš mi, že jsem říkáš, confident, že se tě bojím, tak proč tady, proč jsi nepřišel? Já to vysvětlím, tak mě to nejříš. Nejseš tady, tak drž hubu, vole. Tak mě nejdu, to je bagaža, ty kokos. Tak já to beru tak, vole, že jsi na to asi vyjebal. A najednou jsi na tiskovce a děláš tam lidi, vy co myslíte na TikToku? Já jsem si měl podal, jo. Tam budeš. Celou dobu jsem řekl. Proč jsi mi neřekl, že tam budeš? Já bych tam přišel dneska a plesnul bych tě, ty kurva sraná. Za ty lži, vole, za to, jak mě taháš za nos, vole. Je to zmrd, já to beru, kluci, čau. Jestli Johnny nastoupí do toho zápasu, já samozřejmě přijdu, připravím se na to, respektive už trochu trénuji teď, ale teď se do toho opřu, i když si myslím, vole, že to je tak pade na pade, že tam ten blbeček přijde a řekne jednu věc, jestli Johnny ho neporazím v prvním kole, tak žádný zápas v Clashi už nikdy mít nebudu. Super, tak prosím tě, Johnny, výnimočně ti fandím, prosím tě, neukonči ho v prvom kole. Datla už v životě nechcem vidět. Děkujeme, loučíme se, ahoj. A máme tady ještě dva bojovníky, kteří nedostali žádnou otázku. A Sandro, začni. Tak já vás všechny zdravím. Co té doby, co vím, že mám ten zápas, tak jsem začal trénovat každý den. Ještě mám prostě měsíc a půl. Jo, Vašek je prostě zápasník z oktagonu, takže bude to hodně těžký. Jak dopadne zápas, uvidíme. Vašku, a co ty, jak se ty těšíš na tenhle zápas? Jsem viděl Sandra jako boxer, je skvělý, mně se líbí třeba, jak boxuje, nebo kdy je úplně hloupě a z tohohle pohledu se mi to líbí, takže mi to bude bavit. Takže když porazím ho, pak zbiju Grznára, potom toho, jak on se jmenuje ten blbeček, Benda. Filipovi vezmu 8-4 a 9-3 a Bendovi vezmu těžký pás, takže já jsem spokojený, já jsem nadšený. Má na to, no. Já ještě zeptám Sandra, v MMA, v kickboxu měl jsi někdy zápas na amatérské úrovni, nebo? Já jsem vlastně začínal K1, měl jsem 4 zápasy, ale to bylo tak před 5-6 rokama, teďka jsem začal kopat, je to prostě nezvyk v tom boxu a MMA, to jsem nikdy nedělal, takže tam prostě se budu učit jenom to, aby mě nedostal na zem a, a uvidíme. Já si myslím, že se můžeme možná posunout tedy ke stardownům. Bylo to dneska velice záživné. 7-8 dobrých fight to bude. Proti Lunatikovi mali Snake, tyto jsou v pohodičke. Na to se těším, kámo, toto bude zábava. 3 kola po 3 minutách a v každém kole ideš iný štýl boja, kámo, na to se těším. To bylo pekné, babága 1-15, chápem. Pojďme si dát další, ne úplně stardown, protože Martin Kocián tu soupeře nemá, tak si dáme aspoň pózu pro kamery a pro hoďáky. Přátelé, Martin Kocián! A jemu chyba Snakes. Kam, ale ten podle mě není čistý, nie? On se nejako, akože oči má dobré, ale moc sa hýbe, moc je taký, kámo, niečo je zle s ním, podle mě. Hanka Gelnárová a Míša Miss Problém Dostálová. Prosím vás, babi, nevyzliekajte sa teraz. Takže do seba skočili, do ryti neviděl jsem teraz. Robím si udalost do kalendára. Souboj o pás ve váhové divizi do 84 kg mezi držitelem pásu do 93 kg Filipem Grznárem a držitelem aktuálního pásu do 84 Tomášem Kryžanem a.k.a. Dynamem. Kámo, ale to mi príde nefér hrozne, ty kokos, Grznár mi príde jak už veterán. Dynamo mi príde taký, ja sa bojím o ňo, čo ti hrábeš, jak Dynamo je taký chalanisko, čo točí videa na internet. Dynamo má lepší kurz? Další série B4 je tady, už příští týden, těšíme se na vás, vidíme se tam, ahoj. Ahoj, Hala Madrid. Těším se.